Pěkně točí to. Takže já vás chci přivítat u mého vlogu. Jelikož Matem je pěkný čůrák. Já jsem malý, ale dole to mám velký. Yo, yo, ay, do, do. There's always tomorrow. But it will still be there. No, they don't pick us up. OK, takže my jsme právě asi dorazili do Ostravy, prostě na hlavní nádraží a hej, omlouvám se, pokud to nebude občas zaostřený, ale prostě hej, já se s tou kamerou učím, nemám otočný displej, takže i tak si myslím, že to je celkem dobrý. A já mám teďka asi 3 hodiny, než přijede Munisko, takže se tady jdu trošku projít a potom se vám ozvu, takže... A tam v tom jezdil laser, že jo? Je tamhle, koukej. Ahoj. Čus. I have money, I can fuck bitches all the night. Sadnuť, já to chcem zjist. No jdem ven. Čau, nazdar. Yo, yo, bitch, fucking English, motherfucking skills, oh my god, mund, kameruje, jdeme. Mune. Hej, víš co? Minecraft! Vidíš to tam? Co to říkáš? Mega. Why you mad, bro? Why you mad? Cože? Chci dělat nervy Matemovi. A cože chceš bejt? Moucha. Aby jsem ti mohl... Ne, chci být sršeň, aby jsem popíchal Matema a aby zemřel. Ty mě chceš popíchat? Jsem v této fázi ten den vypadal celkem hezky, co? No, pak přišla zpráva, po které jsme ani já a ani Moon už neměli chuť vůbec nic natáčet, jelikož Samovi jel za 3 hodiny vlak a my jsme zjistili, že poslední autobus, kterým jsme se do Rychvaldu dostali, tak nám ujel. Prostě nám ujel. Volali jsme tedy hnedka Atakovi a Dazerovi, kteří se nacházeli ani ne 20 km od nás a oni že přijedou, ale jejich autobus nepřijel. Oba dva se samému jsme úplně ztráceli nervy a potom se stalo něco, na co asi na dosmrti nikdy nezapomeneme. Autobus přijel. Celým pohromadě. Jakože, wow. Laser poprvé zkoušíme sluchátka. Hele, jaký jsou? Dražší jsem neměl, mám doma jenom za 500, no. 100 000! Hej Rado, vezmi ho, hoď ho do vody. Já jsem chtěl zbyt, když jsem to viděl, ale tak byl jsem ten doma. Hej. Počkej, jestli to máš. Ne. Počkej. Klaro, popo, zkracilo. Kde mám být? Jo, koukej, to dělám na skla, že už vstupuji, jo? Rado, počkej. A ty máš. Ne, Rado!
Když tak, dejte vám dvě, ale na studio Moon TV, jo? Moon teda, jo, normálně. 140 operatelů, teda 140. Hodně peněz, jděte co? Čau, čau, čau. Dej zrtám. Dej kokot. Takže jo, takže já doufám, že se vám tato video líbilo, pokud se vám video líbilo, určitě můžete dát palec nahoru, byl to pro nás asi nejlepší den v životě, no jsme se všichni shodli, byl to první den, kdy se celá naše parta Studio Moon TV setkala pohromadě, proto sem dávám i tohleto video, které je takovou památkou pro nás. A jak jsem napsal i na Instagram pod fotku, nikdy si neuvědomíš, že pro tebe někdo tolik znamená, dokud nejsi 400 km od domova, aby si udělal fotku s těma největšíma šulinama, který znáš. Děkuji vám strašně moc za 20 000 odběratelů, který jsme nedávno překonali, a u dalšího videa se mějte. Takže čus.